minuta, když začne hořet. Jsi jel vůbec někdy elektrikou? Elektrikou už jsem dostal, ale jak si můžeš jezdit? Mám do zásuvky nebo co? Zásuvko. Tramvaj, myslím, jestli jsi jel tramvají někdy. Tramvají to jsem teda ještě jako malý akorát. Si hlavně nezapomeň štípnout lístek. To. Kde je ta vidle? Teď jsem tě lezl dřevěnej, tam to ujede. No byl jsem si štípnul ten lístek. Kde prosím tě? Tamhle, hele, štípnul jsem lístek a k tomu mobil a dvě kabelky, hele. Hele,